Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a sekt. Vítám vás u dalšího speciálního vydání na Hero Hero a děkuji vám moc za to, že mě odebíráte tady, protože je to vlastně jako jeden z hlavních způsobů, díky kterým můžu já vlastně dál pátrat po všech věcech a získat věci jako třeba to, co jsem získal dnes. Protože tady máme rozhovor s ženou, která byla přímo z české pražské rezonance, jogové školy rezonance, poslána a odvedena za Bivolaruem do Paříže. Za tím sektářem, který byl nedávno zatčen, za tím sektářem obviněným ze znásilnění desítek. Desítek na listovek žen, jo. Vy jste viděli, že seznam reportéři získali nějaký tři svědectví žen. Mně se podařilo sehnat nějakou ženu taky. Ona v těch obětí bude asi obrovským množstvím. A já chci, ten Celý rozhovor se všem všudy vyjde během několika málo dní na studentských listech pod investigativním týmem, kde jsou všechny články o sektách, které studentské listy vydali. Takže to se když tak podívejte, sledujte můj Facebook, já to tam vždycky sdílím. Ale já vám dneska tudíž nebudu číst celý ten rozhovor, to si prostě musíte zjistit až tam. Ale přečtu vám ty nejdůležitější části, které nás samozřejmě zajímají a které se týkají uh, zasvěcování. Ten rozhovor začíná, nebo on nezačíná takhle přímo, ale vlastně jako to, co vám chci přečíst, začíná důležitou otázkou, která zní. Věděla jsi, co tě čeká? A ta odpověď od té ženy, která no, dívky zněla. Ne vůbec. Instruktorka, které celé tohle, která celé tohle posílání žen za bivolaruem organizuje z té pražské rezonance, my řekla jen, že mám být otevřená a že nesmím o své cestě nikde a s nikým mluvit. Ptala jsem se proč. Odpověď byla, že je bivolaru na útěku, protože ho stíhá komunistický režim za cvičení jogy. Znal jsem spoustu příběhů třeba o Falun Kung, taky vlastně sekta, ale také má na západě jako vlastně to zdání, že to je komunismem utlačovaná duchovní skupina. Nebo dalších duchovních směrek, které se s režimem potýkají stejně. A tak mi to nepřišlo až tak neuvěřitelné. Má naprostou pravdu. Naprostou pravdu. To je hrozně důležitá jako věc, jo. Ono samozřejmě to vždycky tam jako je něco Navíc jsem se těšila, že poznám někoho, kdo takovou školu založil. Přišlo mi, že osobní setkání se zakladatelem školy může být obohacující. Myslela jsem si, že budu mít možnost si promluvit a setkání bude probíhat třema formou satsangu. To znamená prostě jako sdílení informací, praxe jogy, zpěvu manter a podobně. Prostě jako tyhle ty věci. Jak probíhala cesta? Jela jsem s dalšími ženami autobusem z Prahy. Z Florence. Lístky a tedy i destinaci jsem se dozvěděla až na nádraží. Po příjezdu do Paříže nás vyzvedli dva muži. Cestou je tam vedla ta žena pozor. Dali nám dárky ve formě čokolády a růže. Nasadili na hlavu klobouček a dali černě zalepené brýle, abychom nevěděli, kam jedeme. Bylo mi vysvětleno, že je to prý pro naše bezpečí. V tu dobu jsem se už bála. Pracoval adrenalin a tak jsem se snažila s potkem brýlí dívat, kudy a kam jedeme. První cesta vedla do podzemních garáží, kde muži nabrali a vyložili nějaké erotické časopisy. Potom jsme byli převezeni do garáže velkého domu. Až tam jsme si mohli sundat klobouky a brýle. Odvili nás dovnitř domu, Okna byla zatemněná. Byl to velký dům, asi tři patra, s dominantním schodištěm. Tam se nás ujela starší žena, která nám začala prohledávat kufry, zabavila mobilní telefony a doklady. Nikdo se s námi nebavil. Ptala jsem se proč, ale bez odpovědi. A v té chvíli bych byl úplně vyděšený, to bych se úplně pojebal strachy, teda jako podělal. Fakt jako, fuj. To musí být hrozný. si, a teď ten, jako ten awkward situation, jako ten, ten divný, jako že oni na vás prostě neodpovídají. A teď úplně vy už jako, vy nevíte, jako co. A ještě si říkáte, tak dělám já něco špatně. Kolik žen na místě bylo? Těžko se to odhaduje. V tu dobu už jsem byla hodně v šoku, ale alespoň 30 určitě v tomhle baráku. Jak probíhá život v harémovém domě? Ženy tam cvičily, Pili různé odvary a čaje, co jim byly podávány. Jsou ty afrodiziáka taky. Mohli jsme se sprchovat jen jednou za tři dny. Prosím tohle je stránka, kterou jsem vám úplně, mám pocit, zapomněl zmínit. To, že misa věří v to, že by byste se taky neměli moc mejt a sprchovat. To je důvod, proč oni vlastně všichni smrdí. A teď si představte, že oni furt šukají, mají ty orgie třeba pak v těch jako tam uvnitř, že jo. Teď ještě to močení do toho a nemejou se moc. A já jsem nedávno měl svědectví někoho, kdo zná toho Helmana, jo. A řekl, že ho znal předtím, než se stal tím členem, že byl normální kluk. A pak, že se najednou stal jejich členem. A že prostě, když člověk se s ním sešel, tak prostě se mrděl strašně, úplně páchnul všude. A že to bylo právě tou naukou, že se jako nemají mít. Jsem byl úplně v šoku. No tak tady vidíte, že taky ty ženy se teda smí mít jenom jednou za tři dny, co tam jsou furt upocený, že jo, vlastně jako masturbujou a není co všechno. ještě mají všichni sex, jo, ještě bez ochrany a nesmí se mít. Vykonávat malou potřebu jsme směli jen do zavařovacích sklenic. A ty jsme museli vylévat do umyvadla kvůli spotřebě vody. Opět nás fotili nahé. Navíc jsme museli vyplňovat spoustu papíru a formulářů v angličtině, kterým jsem příliš nerozuměla. Podepisovat, uvádět své údaje. Nakonec se musela přísahat na Bibli, že o této cestě nikdy nikomu neřeknu. Na Bibli, na svoje zdraví a na zdraví své rodiny. Celý dům byl prosáklý zvláštním pachem. Pamatuju si i místnost, kde některé ženy sledovaly povinně porno. Spalo se, kde se dalo. Byly tam patrové postele, ale některé z nás spaly jen na madracích na zemi. Ženy přes den cvičily jogu, vařily, četly knihy od Gríka a pily byliny od Gríka. Prostě ten Poslouchali jeho meditace. co se dělo dál. Po pobytu v domě jsem byla převezena do malého bytu garzonky. Chci vám tady voda, jako tam už nemáte jak uniknout, jo? To jako a furt jako si říkáte, ty, ty vole, co to je? Do malého bytu, kde se tísnilo osm žen. To už byla poslední zastávka před setkáním s Bivolaruem. Tak tam to byl nějaký velký harem, to byl ten prvotní. A tohle je nějaký ještě jako menší už, jo? Po celou dobu byla puštěna televize nebo alespoň zvuk a pouštěli nám pořád dokola meditace a přednášky namluvené jeho hlasem. Víte, co je nejhorší? Třeba ty lektorky, ty, ty ženský, co vedou rezonanci. I třeba tady v Česku. Tak ty tam někdy třeba strávili i třeba roky u něj v tom bytě. Představte si, že byli furt pod vlivem nějakých těch drog, nadržený nahý, masturbující a furt jenom slyšíte jeho hlas. Prostě stvoknete z toho. No. Bo jako ne, sfoknete, prostě jako vás to. Nebyl tam chvilku klid, ženy opět četly jenom texty, které on sám napsal, cvičili, co on řekl a připravovali se na setkání s mistrem. Slovo zasvěcení nebo co se konkrétně bude dít, mi nikdo doposud neřekl. Jak probíhalo samotné setkání s Bivolaruem? Z maličkého bytu jsem byla převezena do bytu Bivolarua. To už třetí místo. Bála jsem se. A tak jsem se snažila opět dívat s kulinkami pod brýlemi, kam jedeme. Pamatuju si pár detailů z místa, kam mě odvezli. V bytě byla úzká chodba plná papírů, textů jeho učení. Všude voněly levné parfémy. Ty dostávaly dívky, pokud byly poslušné a povůli. Za úzkou... Tak prostě. Za úzkou chodbou po pravé straně se nacházel tmavý pokoj a blikala v něm světla jako stroboskop. Z něj vyšel Grík. Pamatuju jsem si, že jsem se ho až lekla. Přišel mi jako nechutný stařec. Na sobě měl jen saténový červený župánek, umaštěné vlasy, velké brýle a dlouhé nechty na rukou. Udělalo se mi zle byt, dál pokračoval dalšími pokoji, kde zřejmě bydlely další ženy po zasvěcení. Běhali tam nahé. On mě pozval do pokoje, kde blikala světla. Řekl mi, fuj. Řekl mi, že jsem posedlá a že jen on mi může pomoct i s mými zdravotními problémy, které jsem v té době řešila. Řekla jsem, že pokud je takový mistr, tak ať mi poradí tady a teď, a ať mi třeba dá nějaké cvičení, ale že s ním do pokoje nepůjdu. On mě chytil za ruku a začal na mě křičet. To už jsem se bála. Bez dokladů, telefonu a za zády muži v úzké chodbě, co mě přivezli. To je jeho ochranka. Pořád jsem opakovala, že s ním nikam nepůjdu a chci jet z domu. Chvíli na mě ještě křičeli a nakonec mě pustili. A muž v chodbě mě odvezl zpět do malého bytu, kde jsem se zhroutila. Navíc mě do duše promluvila i jedna z místních organizátorek, že jsem odmítla Boží milost, že už se taková příležitost nemusí nikdy opakovat. Byla jsem v šoku, zmatená. Vůbec jsem nevěděla, co je dobře a co je špatně. Dokonce jsem se cítila provinile. Naštěstí mě netrápili dlouho. Grík se na mě opravdu naštval a poslal mě domů autobusem hned druhý den. No to je dokonalý. Já tady pak dál se ptám uh, na otázky toho, jak se jí podařilo odmítnout a všechny takhle ty další věci. Jo a pokračuje to. Ale já vás jako trošku budu napínat, protože vás odkážu na ten článek na studentských listech, protože jsem hrozně vděčný, že vlastně tam můžu vycházet různý témata o sektách, který nepíšu jenom já, prostě některý třeba texty, jo, ale prostě vychází tam teďka jako i prostě od spoustu jiných redaktorů, prostě texty, které se tím zabývají a mám z toho obrovitánskou radost, takže uh, odkaz zatím nemám, ale prostě najdete to, je to, jejich webovky jsou slisty.cz, jako S-listy. .cz, a m, najdete tam prostě o těch sektách docela dost, už teďka je tam Sri to Scientologové, 12 kmenů, um, já nevím co všechno tam prostě je. Helejte se, to bylo hrozivý svědectví a to ještě nebylo do detailu, jo. Napište mi, jestli to chcete víc do detailu ještě slyšet, já teda jo, protože jako ne, ale, ale vlastně to je, to je fakt jako z nějakého hororu prostě. Úplně. To je prostě strašný tyhle ty scény. Uf. A tohle to je České združení rezonance, které e, proti mě koná právní kroky a takovýhle věci. Protože se hrozně brádili, že je pomlouvám, ale víte co? Ono to celý zašlo tím, že já jsem si prostě stoupnul před kameru tady. Před nevím, dvěma měsíci. A začal jsem natáčet o rezonance. A byl jsem vlastně jediný tady v Česku, kdo o tom vůbec poprvé něco takhle jako fakt kriticky jako vůbec někam vydal. A bylo to, že prostě všechno bylo na mě. A oni prostě operovali s tím, jak si vymýšlej, blá, No pak začaly najednou vycházet články, kde novináři zjistili, že vlastně se tady fakt dějou nějaký věci. Potom chytili toho hajzla ve Francii a ukázalo se, že je opravdu kriminálník. A prostě ještě na závěr se prostě objevilo i spousta svědectví lidí, kteří potvrdili to, co jsem říkal. A to je prostě důležitý, ne kvůli mě, ale vlastně kvůli tomu, že jako vidíte, že opravdu ten odpor těch sek nebo i těch akademiků či nějakému tomuhle uvědomění toho, co tohle je, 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 fakt jako neuvěřitelný. A zároveň vám to ukazuje jednu věc, že vlastně stačí být trochu blázen a prostě nebát se. Nebo ne nebát se, já se bojím vždycky. Ale prostě nesmíte na ten strach jako dát. Jako o tom to je. Ona tady totiž... Tady je totiž jedna skvělá věc. A to se vám to vám ještě přečtu na závěr. Já jsem se je zeptal v jedné chvíli, ty jsi se ale nebála nebo co? Jako v té chvíli to odmítnout a tak. A ona bála. Ale prostě jsem to zkusila. Cítila jsem uvnitř takovou zvláštní sílu. Bylo mi jedno, co se stane. Prostě jsem jen věděla, že ten práh nepřekročím za žádnou cenu. A tohle já bych hrozně chtěl, aby jsme v sobě prostě všichni měli, aby jsme tohle věděli. A samozřejmě to neznamená, že je něco horšího, když někdo tohle neudělal. Um, to není o tom. A je to o tom dojít v životě do toho bodu, kdy my to už budeme mít. Aby se člověk cítil sebejistý, že v tomhle tom bodě on se nenechá zmanipulovat. Protože je to dobrá otázka na každého z nás, co všechno bychom byli ochotní udělat pod nátlakem. A dokud se vlastně to nefunguje tak, že jako někdo je lepší, někdo horší, ale to funguje jakoby částečně zkušenostma neboli jakoby vzděláváním jo, druhu. Ono to je vzdělávání a zkušenosti. A že prostě to je o tom, že jako se postupně učíme opravdu tomu, jak se nenechat manipulovat. To je prostě naučená věc. Nemá nikdo od přirození. <laughs> Dobře, špatný mluvím o přirození, když mluvím o ale víte, jak jsem to myslel. Od přirozenosti prostě, jo. Takže prostě my potřebujeme, aby i ty ženy, nebo i muži, když jsou to v jiných případech, kteří nedokázali mít tuhle tu sílu a tomu strachu se podlomili, takže dojdou do bodu, že budou vědět, že teď už by to neudělali. Že nebudou opakovat to. A že prostě budou silnější. A to je moment, ve kterém se oni budou cítit konečně komfortně. A to je vlastně pak popsané v tom článku, trošku to uvidíte v tom rozhovoru. Já mám obrovitánskou radost, že se věci daří. Vidíte, že fakt stačí se trošku jako snažit, jo. A je to i dík vám, jako to není, helejte se, kdybych natočil jenom tak video a nikdo na něj nesledoval, nikdo ho nezdílel, nikdo ho nelajkoval a vlastně jste mi třeba ani nesledoval na Hero Hero a takovéhle věci, tak, já, tak se to nikam nedostane, prostě se to jako nepovede nejspíš, jo, co si budem. Uh, mě to taky hodně ovlivňuje, protože když vy mě podpoříte v nějakém pátrání, tak já pak pátrám dál, jo. kdybyste nikdo z vás neměli zájem, no říkali, to je trapnost, tak taky mám míň motivací, jo. třeba někdy bych to udělal, někdy taky třeba ne. Takže jakoby nezapomeňte, že vy, vy na tom vlastně hrajete velkou roli, na tom začení skoro jako vlastně volaru, a chápete, a to stejně teďka bude s dalšíma sektama. Jenom tu, tu rezonanci, někdo mi nedávno teďka napsal otázku. Proč kopeš do mrtvého psa? Nebo něco takový, já jsem vůbec nepochopil. Jsem říkal, co to jako má být? A to byla jako myšlená ta rezonance, jakože už je zlikvidovaná. Já jsem si říkal, to vůbec jako to, navíc pes, proč chudinka pejsek, jako to vůbec už nesouhlasím. <laughs> ale uh, když jsem viděl, no nebudu vám říkat uh, nic, ale uh, to se jednou dozvíte, co ještě rezonance a pejscí, to nechcete vidět. Um, každopádně, no, teď jsem se úplně zasek, protože jsem se zasek v něčem, je spousta informací, které vám zatím nemůžu, ale to brzo se dozvíte dalších různosti. Takže prosím vás, mějte se krásně, těším se na vás příště, dávejte se pozor na sekty a děkuji vám moc.